Víte, můj otec má celý život takový nevhodný poznámky, řekněme. Vždycky, když je výlet a on tam je, musí aspoň jednou upozornit na prdele. Hodnotí furt ženy, anebo chlapům závidí, moje uši nepřestávaj. Oni se diví tomu, co slyší a piští v moment, kdy se to dozví. Pak to v hlavě dozní a ona mě pak bolí. Hele synku, tamhle zrovna jde nějaká prcina a vůbec nevypadá jak naše mámina. Pod ostrým bílým bousem si nejspíš říká táta, byť si někde a jet autem jak skaluže do bláta. A pořád mele pan ten další hambaťárna chvátá, nepřestane ani když odbije hodina devátá. Na otázku proč to říká, se teď ptám já. Já netočím, ale vždycky to tak bylo, nepotřebuju to slyšet vysnat, jo, celý život se mi to do hlavy vtírálo. Nezajímá mě to probírat ani v lázních, přestaň, už mě to nebaví, celá hlava blázní. Bazální funkce vitální, orgány fatální, poškození dostávám, když tohle slyším.